Dobrý den, jmenuji se Markus a se mnou je tady Ivo Sus a vítáme vás na našem pravidelném videoblogu. Právě se nacházím v našem herním doupěti, ale i tady přemýšlím nad aktuálními problémy, které nás pálí u nás doma v České republice. A co to máš v ruce? To jsou kastrační kleště! No to mi ovindej. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište nám do komentářů a já se na vás těším opět příští pondělí. Mějte se hezky. Mějte se krásně. Takže posledně jsme si tady konečně vyžebrali kouzlíčko. To je to, proč jsme tady byli, to bylo to důležitý. Trošku jsme se vyhnuli tomu, co mělo následovat, a to znamená Tomb of Giants, ale vracíme se tam teď. A to sice rovnou do Firelink Shrine a jdeme zase dolů. Bude potřeba vylepšit si trochu vlastnosti, trošku si vylepšit skill, sílu a aby jsme mohli vzít tu Divine Sekiru, protože tu budeme samozřejmě potřebovat na bosáka. Ano. Je důležitá věc. Do obou rukou, aby jsme měli svaly na to pořádný. Přesně. Namaštěný svaly pěkně. Přesně, lesklý tělo, samej sval. Přesně tak. Takže... Na to holky pěkně letěly pěkně. Přesně jsi to řek, jo. Nějaký kostličtí holky. Přesně, tady jednu hned máš, tady určitě po se tobě, opaluje, víc. Co po tobě hned jde. Tak šup. Šup, čau. Šup, domů. Čauky, zítra zase někdy. Zase někdy zítra, možná. Uvidíme, hele, to nepředbíhej, protože... Ale těžko říct, nepoznáš, jestli je to holka nebo kluk. No jo, vlastně, ty píchneš sice tam, ale... No právě, tam no. Jako no, ale ono tam není. Nějak nic není, no, takže... Je tam díra. Takže no, by to možná... Si, no, to by, jo, ale... Ono by možná trošku odpovídalo, nicméně. Tak ono je tam díra vždycky, no, takže já nevím. No nic, nechme tohle téma. Pojďme se radši soustředit na to, co je důležitý, a to jsou kostřičky. Scimitar, výborně, máme jich už málo, mě už 6 se mi zdálo, že je nějak málo, takže přidali to jsme je si. Málo, kamaráde, to oni si myslejí taky, víc scimitarů. Scimitarů není nikdy dost, tak se říká. Dobrý, tady máš, nažer se. Ty taky. Pořádej pěkně. A pícháček ze zadu. Šup. Přesně. Trala. A naštěstí jsem se trefil, jo. Přesně tam. Bylo tam hodně mezer, bylo hodně kde jsem se mohl netrefit, ale trefil jsem to dobře, takže... Dobrý. Kdyby se ti šprajcla ta halbertka nemohla vytáhnout z těch žeber nebo od někať. No, může se to samozřejmě stát, jo. Už se nám to stalo moc krát, že jo. Pak, nejde to pak, když halbertku a máš na tom prostě hrudní koš. Máš na tom prostě půlku tady skeletona. Dobrý, no. Stávají se horší věci. Jo, trefil mě krásně, krváci, no nic, no. Neuděláš nic. Neuděláš. Prostě musíš běžet dál, musíš jít dál. Jít. Hele, a neměl bys si zdát tady bonfireík? Neměl, já myslím, že bychom to nemuseli takhle zdržovat, dáme si bonfire další. Dobře, další jo. Zastávka. Další bonfire. Zastávka bonfire. Joj, čověče, tak teď jsem se o tebe trošku bál se, víš, že se tam šprajcnu. Zase se o tebe bojím. Bojím. Ne, to oni popadají dřív sami, ty se nemusíš pát. No, tak ty mi to děláš napínavý teda fest. No teď jo, tak nesmí to být nuda, že jo. To je jasný, to smí úplně teďka. No. No, a... takže, o čem jsme tam mluvili? O hrudním koši na Alberce. Zatím tady co můžeme si povídat, co chceme, tady to taky nezáživný. Nuda, ty jsi po nemoci, viď, vlastně? Jo, máš pravdu, já jsem bohužel, nemohli jsme natáčet, byl moje těžká nemoc, ležel jsem v horečkách, měl jsem vlastně na zádech temnou nebo na dark horečku. Ležel, prosím tě. Dark horečku? No. A nemáš to odsaď tady z toho podzemí, vlhko, já nevím, víš člověče, co? No je to možný, ale... Takže jsem chytil něco, viď, od nějakou nákazu od těch choster a přenesl se to do reálného života. Nevím, hele. Nechci nad tím přemýšlet, trošku se mi vrací vzpomínky, horečka. Mezi gamesníkama putuje něco takového, jako, že jsou
prej nějaký takovýhle možnosti, že se můžeš nakazit, jo. Že to jde z joysticku, obzvlášť, když máš vibrační joystick. Ježiš, jde to z joysticku. Oni vymysleli prostě nějakou takovouhle vibrační technologii, že tě... Bože, už nemluv, hele, nebo to pustím a uteču. Takže dobré, no. Jo. Co jsme to chtěli tady? Tady jsou dole ještěrky, kamaráde. A my si je dáme. Tady. Tohle, ano, to se vyzobal. A jo. Jednu máme. Výborně. A druhou dáme. Jak se říká. A co to děláš, co to děláš? Speciální kamaráde technika, dá se samozřejmě, dá se... Stačí kvitnout hru, nahrát, ještěrka se objeví znova. Taková menší vychytávka, takovej kuchařský trik. Ale specialitka šéf kuchaře. Jestli si chceš dát ještěrku pěkně, pěkně propečeno z obou stran, tak je tady nejlepší příležitost, jo? Jednu jsme teda dostali, ne, je jako... Bez keců stačí nahrát a znova si ti ještěrka objeví. A ještě ji píchnou, máš ji před sebou. Tak. Jo. Takže výborně, máme nějaký Twinkling Titanite. Jasně, takže aby se ti nezavrtala, že ty ještěrky ano. prostě utíkají před tebou, bojej se tě, tebe obzvlášť. Že mě víc než někoho jiného. A než někoho jiného, pěkně to děláš. A pak by vlastně po celou tu hru, než by člověk dosáhl bonfire, už se neobjevil. Nemáš recht, je to tak. Takže to je taková rychlá finta fňa. Takový týpek, kdyby někdo neznal, tak... Teďka jsme toto... Pej, funguje to. Ano. Takže se dají poměrně dobře ty ještěrky takhle pochytat. Tady vypadnou z nich docela pěkný kameny. Vypadnou přesně tak. Drahý kameny, který moc se tady v té hře neobjevujou. Zácný kameny, no. Twinkling a... Nevím, co jsme ještě dostali. Nějaký zelený, nějaký takový ten... Nevšiml jsem si teda už. Taky ne. Jo, zelený, máš pravdu, ano, to tam je zelený. Twinkling a Green Titanic. Takže to jsou určitě věci, které se nám hodí. Tak, tady pokračujeme dolů. Tady myslím, jsme něco nechali posledně. Vrať se tam? Jo, tady, ano. Tady jsme nechali. Podívej, jak to svítí. No, a ta žlutá. Jo, ta žlutá. Tak vykosit to úplně zoufale. Vykostit to. Jo, jo, úplně zoufale teda dávají málo duší, to je peklo, musím říct. Jak to skočil to, tu rybičku, ale úplně vrtáček. Vrtáček takzvaný, ano. Pitch, backstep bych mu chtěl dát, ale bohužel nemůžu chtít všechno. Co jsem to chtěl dál? Jo, tady pokračujem. No, radši si oživíme teda bonfire. Ano. Z jednoho prostého důvodu, že tady bude teda následovat poměrně perná chvilka. Sám jsem na to zvědavej, jak se nám to podaří, jo. Je to... Dole se dostaneme do docela takový prekarnější situace. A teď jsem si vzpomněl, jsme si tady kindlili bonfire. No úplně geniální. Krásná práce. Si, jo, no. Že jo? Já bych se podíval... No dřív. V jiný hře. Ne, tady je okindlený kamaráde bonfire. Podívej se na ten oheň, takhle normální bo. Oheň nesvítí a máme 10 estus. No tak takže, to potom jo, no. Je to tak, já bych si teda fouknul pár duší, kdyby ti to nevadilo. Ne, ale dneska mě to nevadí. Nevadí ti to? Já myslím, že ty většinou seš pro, že seš takový, že... Že dokážu přivřít oči. Přesně, občas dokážeš hodně ve vhodnou příležitost přivřít oko. Což teda právě je teď. Dobrý, a já bych si právě fouknul, že bychom, jo, 3000, dobrý, trošku pošéfoval, přidal bych si další sílu, protože ji budeme potřebovat jako sůl. Myslím si, že ještě jednu, že by to mohlo stačit. Nevím, level up, jo. Dobrý, require, jo, 22, máme 23. Takže samozřejmě síla. Do toho to rveme, pro sekirku. Podívám se ještě, kolik té síly na tu sekiru potřebujem. Já nevím, já si teď nespomínám. Divine, toto... 32. Máme 31, potřebujeme 32, takže
Ještě to musíme dořešit. Nechceš se teda mrknout, nedáme to dohromady z těch duší něco? Ne, ale to dáme dál. Sesypeme všechny duše? Ne, já bych to, jako jeden jsme si vylepšili, teďka bych pokračoval a uvidíme, zasednu. Zapíchnu. No, přesně, zapíchlo mě to, jo, dobrý, v pořádku. A předsvakni si ještě dušičky teda na lahvičky. Dobře, děkuju. Prosím, není to je vynikající, takovýhle support, výborně, to jsem rád a potřeboval jsem. Tak, vyhneme, běžíme, špatně. Skočíme, netrefíme, tak, dobrý. Tak to bylo, to nám ušetřilo. Ušetřilo nám to pěkně práci. Povedlo se a teďka ještě nesmíme zapomenout, kamaráde, tady je jeden stupín. Aha. To jsme posledně neudělali. Co tam na nás se těší, než ti vybouchne za zády? Dobře. Všechno co nás tam čeká, jsem chtěl říct. Čeká, jak vidíš, je tady set, prostě další set brnění, což nám bude hodit. Hele, on mě dokonce. Ne, pozdě, ano. Pozdě, ale přece. Teď se tam na tebe ženou. Moc netrefil. Šťouk a je to. Na špičku. A oba dva krásně. To, jako to jo, jsem rád. To dobře. Tady další jeden kus. Hmm. Kolik dávají duší, pane? Strašně moc, 480, no. Budeme jich potřebovat víc. Dobrý, hele, takže teďka právě přicházíme. Ten krásný. Začíná se mi trošku z toho klepa čtít. Ukáž, jak se klepe. Vidíš to? Začíná mi trošku třesavku. Asi nebo do lokte, jestli ses nepraštil, brňavka nějaká. Říkám, přicházíme do takový nepříjemný tady, do té nepříjemné lokace, kde to bude trošku krutější. No. Tady už samozřejmě potřeba lantern, už si musíme svítit na cestu. A tady teda sám jsem zvědav, kamaráde, jak se nám tohle to povede. Máme? Nechci si jít pro vás Fire, se stoupit tam dolů po provaze, hele, podívej. Chci, to bych chtěl. Tohle máš za sebou, jestli když tak pak... Máš pravdu, je tady lano, viď? Někam ho šikovně přivázat. Natáhnout to. No ty seš teda... A nalákat je, oni by zakopli a pak by si to dělal. Máš re? Tak by to bylo vhodné. Dobrý. Tak ten radši... Ne, ještě ne. Ještě máš dibíček, ty jo. To spotřebovává... Jo, docela hodně. Bohužel no, není to na celou... Hmm. Není to na celou kostru. Si mi teda rozumíš. Ale jo. Co s tímhle, pro Bůh? No, a tomu to sebral takhle... Tomu to sebral hezky, celou. Tomu to hezky... Zadařilo. Takže to by se zadařilo. A teďka já mám tady trošku dilema. Hele, tamhle si chcí ptal, tak to bude... by se to možná... To by bylo možná fajn to sebrat teda. Jelikož jsem tam chcípnul. Tak do toho nemůžu jinak než to vzít. A to by mě teda zajímalo, kamaráde. Tady, člověče, do neznáma takhle, jo, myslíš? Máš to vyzkoušený? Ne. Jo, a panáčku, lahvičku. No, panáčku, a. Lahvičku. Tak, lahvička jedna. A tam nahoru už se nedostane. Lahvička dvě. A bonfire tři. A bonfire dole, takže výborně. No jo, ale nezmizí teda. To se nám hezky, kamaráde, povedlo. No. Nezapomenu zasednout. Ano. Ale co teďka s těma dušejma nahoře? S těma dušema to ti teda nepovím. Tam se asi už nevysápem. Já se tam teďka nevysápu, no. To budeme muset... Obrečet. No ne, obrečet. No, asi obrečet. Necháme to bej. Chce ti něco říct? Chce. Good day. What are you doing in the... No. Nejsem žádnej takovej. Dobrý. Takže tady jsme
Aha, aha. Říkal, běž se podívat tam. Jo, že je to poklad skopnul, dole, jasně. No, jasně. Jo, no, aha. I v Demon's Souls, víš, jestli si vzpomínáš. To je on tam. Ten samej, že jo? No, tak tam byl stejně takovýhle přítel. Kamarád. A kdybys ho defeatnul, kdybys ho zabil hned? Kdybych ho defeatnul? Bylo by to k něčemu? Nevím, to jsem nikdy neskušel. Tak to bude otázka pro naše diváky. Hmm. Jestli někdo znáte. Co jestli jste to někdo vyzkoušel, nevím, taky no. To jsem teda... Jestli teda, když ho hned nedá... zabijete, jestli něco hodí nebo nehodí. Máme druhou lampičku, mimochodem. Jo, kdyby se jedna rozbila. Hmm. Tady je... Adam. Jo, tady jsou... Já už si vzpomínám ty komíny z těch kostlivců. Jo. A to je ta žena, která sem šla dolů. Jestli si vzpomínáš, no. Jak se tam modlili, tak oni se šli tady dolů. A oni se z nich stali... oni se z nich stali zlí. Jo, to je on zlej jeden. A? Má pěknou zbraň, či? Se hned léčí. Krutý. No, zase tak moc ne, jsou docela slabčáci. Ještě bych mohl zabít toho. Omylem šťouknul do ní a... Já pořád používám lepku. A divím se, že se nekryl. Že jsi nekryl, tak... Tak čau. Tak čau. A flaštičku ti ať se ani nemusím říkat, to je snad jasný v tomhle případě. Jasně. Ano, nemusím. Tady je právě trošku problém dole, v tom podzemí, že já si jsem zvyklý nosit štít, že jo, a nespomenu si, že ho nemám navlečený, že místo toho tady používám prostě tu lampu celou dobu, jo. Musí se člověk na to trošku soustředit. Povypínat si to, prostě přepnout, přesně, rychle, cvak, cvak. Přesně. Na to se rádo zapomíná. To, a, no, a je to trošku hoňka teda s tím. Tady je White Titanite Chunk. Ano, krásně. Ten se nám bude hodit. A tady se nám vyrojili. O, takovýhle housenky na stojáka. Na stojáka. No. Tak. Ale na další, na blízkou maj... vzdálenost jsou poměrně nebezpečný, ale... Ty kostlivci nemají mozek, ale mají fantazii, co? Že si vymyslej takovýhle komín krásný. Jo, jo. Že jim to funguje. A oni dokážou i zranit, oni mají poměrně silný útok, když seš blízko, tak ti to může dát silný docela damage, jo. Takže, jako není to úplně easy. Dobře. To máme hotovo. Mohla by něco šoupnout. Jo, já myslím, že dostaneme. Když si je pozabíjel, víc, tak bys měl něco za ní. Dostaneme od ní kouzlo, jo. Punishment, který ti, myslím, doplňuje zdraví. Který ti doplňuje... Pomalu ti doplňuje hitpointy, když to tak uzíš, ale myslím, že na to nemáme inteligenci samozřejmě, jak je naším zvykem. Ale my zase máme svaly, že jo? Máme svaly, přesně, je naleštěný, že jo, když jsme se o tom bavili. Tak, no, tady trošku honka. Oni dokonce mají takový útok, že se na tebe jakoby naplácnou, což je strašný. Jo, no tohle, to je ono. To je krutý. Krutý a vidíš sám, jaký to bere, jo, jak to bere damage, no. Takže, jako, není to úplně jednoduchý. Dobrý, teďka se dostáváme nahoru. Dostaneme se k tomu bonfireu, který máme tady. No tam bych na chvíli zasednul. Na chvilku si odfrkni. Přesně tak. Co? Jo. Tady je skrytá zeď. Jo, aha. A tady spadneme k bonfireu. A tady se dá. On opravdu vůbec nesvítí. Jdeme. A my, kamaráde, se teďka... Ano. Musíme dostat nahoru dál. A budeme postupovat pomalými krůčky. Protože tady to vůbec není legrace.
Koukám, máme 8514. Koukáš dobře. A možná bychom si mohli fouknout další dušičky. A doladit si teda konečně tu sílu. Jo, jo. Doladit si trošku sílu. Ať máme konečně na tu sekiru. Je tady sedí kamarád. Kolega. Hmm. Tak, duše, jedna je za kolik, tahle ta ty jsou. No bude za 3000. Bude jich potřeba ještě pár kousků. Tady těch máme jak čert. To bys mohl vyházet. Ježiš, tady stojí lidi, kamaráde. Ježiš, tady je fronta. Ale jak je hezky oblečený, má. No jo, no. To už bude nějaký game plus. Dobrý, jedem. Kolik je to? 2? To je fajn, to jsem rád. Tím se nám to podaří trošku. Hmm. Game plus, které jak jsi zmiňoval, je to, že se to ta hra protočí jednou. Přesně tak. Dohrajete ji jednou a jedete znova, ta hra se stává těžší. Stává se těžší, ano. A ty... zůstává vám inventář, že jo? Všechny ty zbraně. Stává vám věci, kromě nějakých speciálních předmětů questovej. Tak vám zůstává, jak říkáš ty, hra je těžší a bossové jsou těžší, jsou tam různý takový nějaký věci. To samozřejmě poznáte, až dojedem ten let's play, tak samozřejmě začnem na novo, new game. Zase, takže to vlastně na několik let. Uvidíme se v let's play 231. díle. No, no, hra bude zdravíme Vajsouseda, teda. Ne, dělám si srandu. Teda zdravíme, ale taky samozřejmě. To. Dobrý, takže, co jsem to chtěl, 23, nemáš tak ještě musím jednou fouknout. Dobrý. Ale ne, tuhle bych nefoukal. Pozdě, kamaráde, ale přece. Takže, level up, co jsme to chtěli, síla 32, konečně, hurá. Takže už můžeme nosit sekiru, aniž by nás to nějak penalizovalo. Nepotřebuji teďka to zkoušet, je to zbytečný, vyzkoušíme, až to budeme potřebovat. Dobrý, pokračujeme dál. Síla se hodí samozřejmě na halbertku, na všechno. I na tu dvojitou sekiru, i na tu Black Knight X, kterou jsme sebrali, se kterým mám velkou radost teda. A na kterou se těším. Tak, tady už začíná opravdu i peklo. Hele, a... ještě si teda přehoď flašku, ať máme v tom jasno. Ano, to je dobrý návrh. Prosím, dobrá. A někdo tam ještě byl, ten... Vylepšili jsme si štít, máme vylepšený štít. Je Silver Knight Shield plus 2. Hele, měl jsi tam nějakýho NPCčka. Tam. No. To já vím, ale... já bych ho ignoroval. Ignoroval. Počkej, vlastně ne, máš no, pravdu. Jako ho defeatnout, že jo? On nám totiž něco dá. On nám něco dá. Já jsem na to úplně zapomněl. Vlastně, ty jsi nás schodil dolů, ty hajzle, já tě taky skopnu. To bych mohl, ne? No, těžko, jako já nevím, no jestli něco dá, nebo... Hele, každý mu hrabe, já to chápu. Dobrý, dal ti, co ti teda dál, ty jsi to neodklik? Dal mi dvojitou humanitu. Aha, to je teda dobrák. Dobře, no, já to chápu, ale co mám dělat? A on se nezabil. On se nezabil, to by mě strašně zajímalo, jestli se příště objeví tady, nebo jestli bude dole. No nic. Když tak nám napište do komentářů. Dobrý, tak nic. Legrace. To zhoře zdůřil tyhle skeletoní psi. OK. Jsem zvědavý, jestli nám to ten štít pobere tady od těchhle psů, protože oni mají hrozně silný útoky, opravdu extrémně. Takže nevím, jestli to dokáže ten štít. Vypadalo to, že jo, ale to jsme nedostali ještě plný zásah. Dobrý, tady je mlha. Tady bude další. Jo, děkuji. Tady hned někdo střílí, to je vynikající. Tam střílel do té lebky, jasně. Ale vykryl jsi to dobře, no, to ručičkou. A, vyda. Takže...
tímhle teda je těžký, ale, ne, ale jo, on půjde, viď. Půjde, bude no. Si s tím muset trochu pohrát, potancovat si tady. Potancovat a hlavně, když člověk nevidí, tak to není úplně jako pěkný, ale on půjde. No hlavně nevíš, kam couváš, viď. To se snažím trošku plazit. Ještě podávě. Do toho ty šípy. No, to je trochu... A flaštičku teda... Do... Nepovedlo se. No, to nevadí, hele. Dali jsme ho, nebo nedali? Nedali. Stejně by se objevil asi znova. Nedali, vy? No myslím, teda... Že tam ještě... tancoval. Dobrý, hele. Nevadí. To se stane... Já jsem se tam s ním neměl tak mazat. Orba má ho ohřát, no, nebo jestli na to je čas, to prostě ho přecvaknout. Přecvaknout si ty... Už tady zase stojí. Zase tam stojí, no. Takže nám nemusíte psát, teda. Čau. Jestli se objeví, nebo neobjeví. No, teďka se to trošku... Hra se trošku z toho nemůže svamatovat. Takže se tam skopnul, no. Kamaráde, a tohle je trošku extrém. Hele, takže za ty lagy se teda omlouváme, ale... Jestli se to vystřihneme. Nevadí, to. No. Hele, to nevadí. Hrajeme trošku zpomalenější verzi. No, to hodně zpomalenou. Jo, jo. Takže co s tím teda? Nevím. Frame rate is online play return title. Že já tě dolů skopnu. Ty jeden. Uličníku. Ahoj. Tak. Nemůžu si pomoct, musím ho skopnout. Ano, ano, správně, dobře jsi to udělal. Dobře jsi to udělal. No, jsem rád, že se mnou souhlasíš. Tady je nějaký krvavý flek, někdo se s ním pral. Aby nebyl z nás. Podivu, co nejsme my. Dobrý, takže co my uděláme? Hodíme na něj fire orb. Co jinýho se dá dělat? A pak se uvidí. A pak se uvidí, nasadím na sekirku. Nasadíme štítem, máš. Nasadíme ano. Štítec. Štítec. Tak, šťouch. Šťouchy, šťouchy. Čau. No. Dobře. Takže, dosvítíme si. Jak se tam točej ty. Co, ty kosti, jo? Dobrý, když mu spadne ručička, jak se pěkně točí ručička. To je úplně paráda. Hele, a... Seberem duše. Nakonec... Já jsem nepoučitelný. Nakonec jsme se byli... Nevíš, jestli přijde ten Black Knight, nebo nepřijde? A jako mě se ptáš? No. Jestli jsme ho zabili, nebo jestli... Že jo, my jsme ho kuchli ve stejnou chvíli, co on nás. Takže já si nejsem zcela... Jo, no to už by asi na tebe vylít. Že jo, vy. Dobrá. Takže ale... čekal jsem dost. No, ale hele, jo, flašku, rychle flašku, nestihneš. A jak já mám? Já nevím, jestli to dneska nějak dohrajem. Prostě nám to tady nějak hrozně laguje. Já bych si chtěl vzít štít, ale nevím, co mám dělat. Zvedám štít? Ty vole, oni... Flašku. Flašku. Jsem z toho úplně hotový. Oh, bože. Flašku. No já bych rád. No, tak hezky se nám to tady kouše. Takže se nám to tady hrozně, se nám to tady trhá. Zkus to nějak postupovat pomalej. Jo, já bych rád. Třeba se to nějak stačí nějak doloudovat. Já bych rád. Ale... Může to být buď teda, že nemám zdefragmentovaný hard disk dostatečně na to. Nebo... To prostě... Tady padají ještě kosti. Ještě kosti. A nebo je to... A ty jsi ho nezabil. Nakonec, takže to je... On skočil. Flašku. No jo, to... No, neboj, to bude dobrý. Akorát je to trošku
problém. Jako jádra nejsou tak vytížený, jako jo. 30, 32% jako zápřahu. Víc. Já nejsem schopný to dělat, já nemůžu to takhle hrát. To je opravdu trapný, jako jo. Já jsem fakt nevěděl, co dělám, to nejde. No a teď ještě nic neuděláme. Já vím, v pohodě. Hele, zkusíme to. Já nevím, co jinýho. Prostě je to tady pekelně nějaký náročný, nevím z jakého důvodu. Tady tím to asi nebude. A jako po vteřině, jo, vždycky. To dělá. Já bych chtěl štít a... Dáme si jeden orb. Vyměním. No, tak. Dobrý. Já bych rád věděl, jestli ten Black Knight tam asi furt bude strašit. Na toho bych si teda počkal. Protože nechci, abych tady s ním bojoval zároveň. To bylo teda pěkně, že čím minulé, to tě můžu říct. To asi ještě bude, ne? Ne, to spadává prostě, hrozně to. Padá. To bude fajn. Nevím, co se mu nelíbí, no. Proč to dělá takovýhle škubance? Přitom ta grafika není. Můžem pak ještě ořezat tu grafiku, no. Tam ten motion blur vypnout. No to je teda lábuš. Opravdu lábuš. Zbožňuju. Flašku? Jo, já bych rád. Dobrý. Tak. Jak to poslal? Ještě tenčí. Dobrý, tady si vezmeme dušičku. Takže jako pořád nějakým způsobem se nám to trhá, nic jako nevíme, co s tím můžeme jako dělat, no. Takže za to se teda omlouváme, jsme z toho tak jako dost rozhozený tady s Marksem, protože už jsme to třikrát restartovali a bude hodně špatně se to bude dávat dohromady. A navíc pro vás to bohužel nebude takový zážitek, že ta kvalita prostě bude takhle ponížená. I my teda jsme dost ponížení. Je to ponižující pro nás, pro všechny, no. No. Ale... Musíme si zachovat teda humor to, protože... Musíme si zachovat jako... humor a důstojnost. No, furt tady nějaký masný fleky. Dobrý, masný fleky. Já bych šel zasednout bonfireu a před těmahle technickýma potížema bych se ukryl k bonfireu. A... Ale teďka ještě, jestli dáš tohodle a to budeš pojít Maximus jako jo, best budu, of, vím. Jako man, ano. To jo. To bych si mohl... Vohřej ho, no. To bych si mohl... Hele, on to, to nevykry. Ne, on mu to, on ne, to vykryl. Zase bral. Zase. 27, no, nic moc. Tak to... To nevadí. Hele, zkusíme tady si s ním zabojovat tímhle jen způsob. Trhačka, jako... Třeba on za to může, že... Ano! Ježíš, on mi šťouchnul teda, to ti můžu říct. To tě, a to, na flašku, ne, na flašku. Já vím, já vím. Ježíš, to je teda opravdu strašný. Nemáš ten štít, no, musíš si dát štít. A jo, máš pravdu, no, vidíš, to je můj problém. A skoč problém. Mu na palicu. A zase si nějak obejdi. Tak, výměna názorů, tak. Výměna... Je, on na mě vůbec nemůže. A já na něj, no. To je opravdu příšerný člověče. Šťouk, už končí. Dobrý, no.
Tak jo, no, takže získali jsme aspoň malý titaničák. Ale bohužel ty problémy se asi problémy nevyřešily. Se asi nevyřešily. To nebyla jeho... Takže plán A samozřejmě. Ještě můžeme teda pořešit do příště, vyměnit grafickou kartu, hlavní desku, větráček můžeme vyměnit. Mechanika za to může, že jo. DVD mechanika, case občas zlobí. Víš, že? Jasně. Že celý ten case je prostě drnčí nebo tohle. Je to máš pravdu, no. A v neposlední řadě teda stáhnout kvalitu v options. Dobrý, hele, je to nepříjemné, bohužel, ale nedá se nic dělat, musíme se s tím to už nějak poprát do příště. Tady za to může samozřejmě jediný člověk, to je tady ten. A bude bitka? Nebude? Nebude. Bude, už je po tobě, čověče. My k tomu bonfireu nedojdeme. Já se na něj svítím. Flašku. Já jsem neměl ho dráždit. Jo, a meč si dej nějaký, když tak. To on tě nechal napít, ten je hodnej. Mm-hmm. Ale vyměň si zbráni teda. Mm-hmm. Nebo... Ty nemáš ani orby, nemáš... No jo, máš pravdu. To nevadí. Jo. Hop tam. Dobrý, tak jo. To jsme si tady ještě pohráli, nemůžeme to opustit tu hru jen tak bez nějakého... bez nějakého stresu. No, tak ne. Dobrý, já teda usadím se k bonfireu a rozloučíme se. Pro tento divoký pekelný let's play je to teda všechno a já se budu těšit bez technických problémů a ano. Dalších nesmyslů příště nashledanou a ano. Jsem rád, že vám záleží na problémech, které nás pálí tady u nás v České republice. Tomio Vindej, no. No. Dobrý, hele, zatím se loučí Markus, ahoj. A já jdu vyměnit větráček. Ahoj. No, tak to je teda Brutus, no. Tak co... Na to kašlem, já to zoptimalizuju a máme aspoň jeden díl. Jo, no hrozný. Ne? Vyskákej legálně. Takhle jsem si to nepředstavl. Já to udělám takhle. No, že nás to takhle vyštvalo. To je blbý.